Toto je akumulátorová hřebíkovačka GSK18VLI Professional, mobilní řešení pro přesné upevňování. Díky litium-iontovému akumulátoru Premium je nářadí rychle připravené k použití a zaručuje vždy dlouhou dobu chodu na jedno nabití. Tato akumulátorová hřebíkovačka zvládne až 700 hřebíků na jediné nabití. Když je zásobník prázdný, blokuje systém Wood Protection spouštěcí mechanismus a chrání tak obrobek před poškozením čepem. Akumulátorová hřebíkovačka představuje díky kompaktní konstrukci a nízké hmotnosti pouze 3,5 kg ideální nářadí umožňující přesnou a pohodlnou práci i na stísněných místech. A plynulé nastavení hloubky zabezpečuje dokonalé výsledky a přesné dokončovací práce. Abyste mohli bez obav pracovat i s vysoce kvalitními povrchy, je akumulátorová hřebíkovačka vybavená pogumovaným hrotem. Přesvědčte se sami o akumulátorové hřebíkovačce GSK18VLI Professional, která představuje mobilní řešení pro přesné upevňování. Nyní nově v praktickém a jedinečném L-boxu.